před 9 lety jsem začal pořádat závod 1000 mil. Ti účastníci, který se na ten start postaví, tak to, co možná to hlavní, co hledají při tom závodě, je zažití té svobody, kdy oni vlastně neřeší nic, jenom sami sebe, svoje myšlenky, svůj život a to, jak se posunou dál. Já jsem o tom věděl, že to bude dlouhý, že to bude zřejmě těžký, ale vůbec jsem nevěděl, čeho jdu. Krásně to vyjádřil ten jeden z těch účastníků. Když jedu na dovolenou, tak mi trvá normálně týden, než zapomenu na problémy v práci. A tady už druhý den jsem nevěděl, kde pracuju. O bajkových závodech jsem se dozvěděl od táty a asi brzo mě to inspirovalo, protože mi to přišlo jako strašně epický dobrodružství. Takže možná jsem kvůli tomu našel ani tak kvůli těm kolům, jako spíš kvůli tomu dobrodružství, který zatím je. Já jsem se přihlásila do chodců, což byla pro mě de facto jediná varianta, protože na kolo bych určitě teď konět nemohla. A to z toho důvodu, že chci jet teda se svým synem, kterýmu v době míjný budou 4 roky. Zažíváte tam ty situace, které jsou nepříjemné, nepohodlné, prostě příšerný, máte hlad, je vám zima, jste unavený, tak o to více pak vážíte vlastně toho pohodlí, který zažíváte vlastně každý den. Často může třeba celý den jet na úplném dně, že třeba i uvažuje o tom, že by závod skončil, ale pak stačí maličko, někde se dobře nají a najednou má úplně neskutečný množství energie a může jet dál klidně do noci. Ty lidi to přijali a že se na ten závod vracejí a že to je to, kam oni rádi utíkají právě z toho běžného života a našli v tom ten smysl. Smažte slovo závod a vemte míle jako startovní čáru. Oni vás připraví na závod, který se jmenuje život. Za sebou, takhle. Takže na zdraví. Takže na zdraví a na míle. Dobré poledne skoro. Tady se těšíme. Se těšíme, už tam budeme. Měle začínají ve vlaku. Celý rok se na ně těším. A trochu se bojím. Jsem zvědavý, co mě čeká. Takový neznámo je to pro mě, startuju poprvé. Já se hrozně těším, až už budeme moci pryč. A nejvíc se těším na to, až budu sám. Já se těším na ty brody, až se trošku schladím, asi nejvíc. A jinak tak nevím, možná trošku nervozita, protože mi přijde, že mám strašně moc věcí sebou a nevím, jak to všechno utáhnu. Jsem nervní samozřejmě, protože jdu poprvé a strašně bych se chtěl dojet. Kdybych měl zdechnout a dovolit tam po 4, protože nemůžu přijet domů, jak spráskanej pes. Připravoval jsem se psychicky, protože fyzicky to nemá moc smysl. Pocity před startem, no. Tak už se teď aj těším, ráno zase přepala. Byl jsem nervózní, ale teď už mi to začíná být, tak už uvolněné. Pokud někdo budete chtít zabalit, většinou to je ve chvíli, kdy jste ve špatném stavu, psychickým, možná i fyzickým. Sedněte si, počkejte, najeste se, odpočíte si a s tímhletím rozhodnutím opravdu počkejte 20 minut, půl hodiny. A říkám to každý rok a Ríša tento shrnul v podstatě do krásného hesla. Zdát můžeš až zítra. Díky za podporu.
den. Za chviličku, Kati. Úplně od malička mě vždycky bralo kolo. Já, když jsem měl volnou chvíli a nebylo s kým někde jít ven a blbnout, tak jsem měl kolo a prostě jsem jezdil a strašně mě to bavilo. A pro mě to byl takový stupeň volnosti. Dělal jsem 10 let vrcholově silniční cyklistiku, pak jsem 10 let dělal vlastně horskou cyklistiku. Akorát jsem hledal takovou nadhodnotu nad tou cyklistikou. Až nakonec v roce 2011 se mi podařilo tu myšlenku zrealizovat a udělat první závod tohoto toho typu právě na dlouhou vzdálenost, bez zabezpečení, každý sám na sebe, každý, co má na startu, s tím musí přežít. Když jsem šel na Pfové první míle, tak jsem v podstatě šel na základě nějakého příběhu. Něco se v mém životě stalo a já jsem se rozhodl jít a možná ho vyřešit. Dneska už vím, že tam jsem nevyřešil vůbec nic, ale měl jsem šanci si všechno uvědomit. A stejně tak si myslím, že 80% lidí na mílích má svůj příběh. Ahoj! V sedlici to bylo spíše z toho kopečka pěkného mírného. Tam to šlo, ale teď je to blbá cesta a do kopce, to já nemám rád. Pomalil jsem se, ale pak kam dopředu. Jsem štiku. Třeba záma o kus dál, ne? Vypadá... Tam spodku. Je to pecka. Kdo neskusí, nezažije. Zatím je to příjemný. Teď tě kapr už lápa let. Tak jo, to by šlo. Čau. Já jsem tak nechtěl. Ani jsme nechtěli a jsme tady první. Víš co, je to začátek, tak čím líp se jde na začátku, tím už na konci většinou. Bolej nožky, bolej zadulín. Vyspaný. Jakž tak, škomáře zlobili, zlobí sluníčko, ale ve finále je to strašná paráda. Asi dali krásných asi 6 hodin spánku. Co? Hodlám v tom pokračovat. Ještě můžete tak čistůčko běhat a zase nějaký další. Nepřejmě.
je to trošku prasárna občas. Úplně nebudu radši říkat, kdo to vymyslel. Říkám sajdlo masa. Tady se ani smát nejde, jako. Jestli jsi myslel, že mám dole dost, tak teďka už určitě. Je to strašný, ale zatím nás to baví. Takže, tak zase někde uvidíme. Člověk vidí dvě oči, které utečou před čelovkou, a pak byly dvě oči, které neutekly, tak jsem zařval, zase neutekly, když jsem zařval víc. To divně zabručelo a pak se to vydalo lesem jako se starším kraválem. Kluci, co tam před chvíli projížděli, tak říkali, že tam zastavil nějaký člověk v džípu, že tam nemají v žádném případě jezdit, že tam v lese viděl teďka obrovského medvěda. Nevím, jestli máte v plánu pokračovat, nebo jestli jste chtěli někde tam už nocovat. A o 3 minuty později volal Libor Procházka, ať se okamžitě otočím a vrátím zpátky, že tam mají hlášeného nějakého velkého medvěda. Z medvědů jsem plně strach neměl, trošku nás teda viděl se Libor, když mi volal, že tam někde spatřili medvěda. Bála jsem se, zdálo se mi o nich, když jsem spala u lesa, ale nepotkala jsem žádnýho. Jako jeden z nevím z kolika můžu říct, že jsem potkal medvěda a byl to neskutečný pocit, že opravdu tohleto zvíře prostě se prochází tak v přírodě. Potkat se někde s medvědem nebo ho někde vyplašit nebo nedej bože do něj někde skoro narazit nebo se dostat mezi medvíďata a mámu, z toho by mohl být hrozný průser, takže myslím si, my se snažíme, aby i ty lidi to věděli a aby si dávali pozor a dodržovali nějaký pravidla, které se mají dodržovat. To je jako ten nejvyšší bod, tak teď už je to jenom z kopce, že? Včerejška šlo všechno samo, tak dneska nejde nic. Hm.
Měl jsem domluveno s manželkou, že míle budou takový poslední můj mládenecký vrkoč a od té doby, co skončí míle, tak už budu jenom starostlivý otec. Čeká nás teďka docela dlouhý sjezd a musím říct, že už mě docela bolí prsty. Včera jsem vůbec netočili nohy, dneska už je to lepší, rozjelo se to, ale už jako začínám být unavený. Jelo se výborně. Co pak jelo a jak se šlo? Potřeba se zeptat, ne jak se jelo. Dneska se moc nejelo, dneska se hlavně chodilo. Co mi počmykli kameny a jsem zabrzdil lakťom akurát, ale uchránil jsem bicykel, takže jen ďalej. Já jsem vůbec nespadnul, myslím opatrně, abych s ním někam dojel. Ale akorát mě zlobí boty, no, trošku asi. Skrinkali jsme v hospodě. Pan hospodský nám sám od sebe donesl klobásky, dal nám je zadarmo, v hospodě, kde nevaří, dali nám jablíčka na cestu, takže všechno bezvadné. Všechno bezvadné, v Afriku nezajíci. Původně jsem chtěl být teda rozhodně dál před rokem, že jsem to udělal za tu půlku za týden a dál to nešlo. Tak jsem se trošku více připravoval, ale letos díky tomu vedru je to hnus a rozhodně to nepůjde asi. Navíc jsem si zvolil takovou tu blbou trasu tady. Chtěl jsem tím obejít medvědí úsek, že nemusím na to mít brát ohled, ale tady je spousta silnic. To jsem byl včera spálený, protože jsem měl kratší položky. Je tam něco? To se ti jde dobře. Jo, ono to člověk se musí trošku rozejít a pak to jde. A někdy si říkám, vzdát můžeš zítra. Budete chtít, dám vám přístupy, ať víte všechny trackery. Je to důležité právě proto, abyste věděli, jestli někdo přijede v průběhu noci, nebo to tady klidně můžete zapalit, kolik se vám na ten den blíží lidí, jestli to máte posílit, nebo jestli vidíte, hele, dneska přijedou čtyři, jedeme všichni na kola, zůstane tady jeden člověk. Uvědomuješ si, jestli přijel celý Slovensko za 3 dny? Jo, uvědomuju. Ještě mě čekají Čechy, tak uvidíme, jestli to půjde. Jak to bude dál? Jako máš strategii? Vyjíždíš hned nebo zůstáváš na noc? Ne, pojedu ještě dál, aspoň na hranici. Jako kafe z lednice, ledovice. Tuhle řeku bude muset letos načnout někdo jiný. To je jedno, ale do toho nevlezu. Já už nevím, co mě bolí víc, takže ono se tak nějak dal dohromady, takže prostě už jdu na morál. No. Prostě ono to tak nějak ty tří na sebou, že jo, a jdem opravdu non-stop téměř. Pro mě to je první úplně zkušenost, takhle dlouhý závody. Já jsem jezdil maximálně 2 hodiny, 3 hodiny. Takže jsem říkal, zkusím to, ale nevím, jestli to vydržím takhle s těma dle blázama. Chvíle má ty pocity bezmoci. A jinak se mělo, dneska mi nohy jeli až teda do toho posledního zákazu, pak už to nešlo. Máme za sebou 2,5 dne závodu. Aktuální pořadí v tuto chvíli je Milan Hanik v čele, následovaný Petrem Novákem, Martinem Paláskem a těsně za ním je Luboš Seidl. A teďka s malou ztrátou dorazil Ondra Svoboda a Honza Kupka. Je to zatím paráda. Zatím to šlape všechno, jak má. Jediný takový malý zádrhel je mimořádně vysoký výskyt medvědů ve slovenských horách. Máme v podstatě každý večer hlášení. Opravdu není radno v noci pokračovat lesem a je lepší někde zabivakovat v civilizaci.
říká, jo, to už bude poslední svět v Baské, a tady to už to je. No je to vůbec s tím mateřstvím tak, že je to super, že někdo pro vás, pro koho se střed toho vesmíru. Takže on prostě co dělá s maminkou, dělá rád. A já teda tu cestu vždycky podřizuju i jemu, takže máme s sebou samozřejmě i kočár. Čuvat! Musí jít vyčurávat. Někdy musí taky pešky, protože třeba je to hodně do kopce a já nechci tlačit kočár, ještě nic batok, takže Vojta pak musí jít pešky. Vítej v půlce. Milane, aktuální pocity, jenom v rychlosti je mi jasné, jestli úplně zmrzlý na kost. Včera to byla ještě taková pohoda, ale dneska už to strašně bolelo. Radši lepší to bylo včera, to mě bavilo, ale dneska už to bylo zlo někdy. Předpokládám, že zůstáváš na noc a nejdeš dál. Jo, zůstanu na noc. Chtěl jsem sem dojet, protože už nemám baterky, nic prostě. To mě třikrát měnil cestou a všechno vybitý totálně. Spál jsi vůbec? No dneska spál, no. Asi 2,5 hodiny. Tak kde? Kdybych věděl. Zatím to jde podle plánu. Akorát jsem víc unavený, než jsem si myslel, jako že budu. Já jsem se hrozně trápil, dneska to je sice lepší, ale prostě to nejde, ale nicméně závod super a užívám si toho. Tuhle tu vzdálenost ze startu až do CP2, což je polovina závodu, 851 km, ujel Milan Hanik za 81 hodin, 3 dny a 9 hodin. Dojel jsem včera těsně po půlnoci a dneska už pokračuje po trase dál na další checkpoint. Už máme na CP2 další dva závodníky, Luboš Seidl je druhý, následován Petrem Novákem. Před chvílí přijel Martin Palásek, čekáme další závodníky. Jinak první polovina závodu je extrémně rychlá vzhledem k tomu počasí, které se umoudřilo, takže už není takové horko. Nemáme žádné významné bouřky, trošku nás zlobí na Slovensku medvědi, ale obecně závod pokračuje velmi rychle. Mávej! Dobře! Jo! A jdeš dál? Tady je, tady je. No. Mám z toho radost, že vlastně konkurence v tomhle typu závodu tady roste a že díky, že jsem i těma mílema k tomu pomohl vlastně, že
rostou závodníci, kteří doufám budou i v zahraničí potom obsazovat výborný výsledky. Docela vydrencaný ruce, tu cítit, nemůžu najít pořádně pozici, ale je to nejlepší, než jako co jsem čekal, že to bude. Dnešní noc byla hodně, hodně studená a vlastně nejen noc, když jsme se ráno zbudili, tak unesl vždycky problém vlíst toho spacáku. Spali jsme docela málo, když jsem to cítil, jsem fakt unavený, že teď se vyspíme pořádně a pak se vrhnu ty druhý půlky a začneme závodit. No. Můj táta, my původem ze Slovenska, i když teda tam vyrůstal jako malý, máma je Češka, takže já jsem v podstatě Čechoslovák, když to tak řeknu. A teďka těch tisíc mil zase spojuje to Česko a Slovensko do jednoho celku a můžu se to obojí užít a projet najednou. Připraven na závod a před samotným závodem měli víc podporu rodiče a vlastně i sourozenci, kteří mi fandí, sledujou. Zatímco já si užívám ty týdny tam někde v samotě, v přírodě a užívám si svobodu. Nejvíc se těším na ty krásné scenérie, kdy vlastně se budu na prostý přírodě. Tak byla vlastně v podstatě ráno, celou dobu spal. Jo, to ano. It's a hard race, yeah, yeah. But then again, they're all hard. It's the conditions that make it hard. It's just so hot. I mean, it seems that many people have done the race before, and there's an advantage there because you know where the water is and you know where the food is. But when you don't know where it is, there's a mental stress that you're going to run out to fill up every time, yeah. Lucky it's not raining. Lucky there's no thunderstorm. I mean, Jan has made an amazing course, but it's brutally hard. It really is. Nechtěl jsem vkloučit, ale nějak se mi nehne dobře. Chtěl jsem být trošku dál už, no. Asi změna tlaku, tyjo. Co mi dali majle? Asi, že se musím ještě trošku líp připravit, no. Nevím teda, jak to udělám, ale asi trošku zapracovat na ty hlavy, no. Protože v loni jsem vlastně taky vzdával v půlce, takže trošku se srovnat s tím, když se nedaří, no. Česká republika už se konečně rozjela, žádný zákazy, hezký povrch, takže to prostě letí a minimum tlačení do kopce. Můžu tak hodinkám zpátek, jsme jeli kousíček s Honzou, Kopkou, jsme pokecali, ale pak jsem se trhnul a ten je teďko někde. Nazdár. Nazdár. Já jsem nevím, kdo to je. Žití smutno. Je. Akorát. Jak vlastně jsem vypadl z té špice, tak ta hlava vypla už, jakoby to závodní. Ten závodní režim, tyjo, takže už je to spíš taková kochačka. No lidí i chlapů jak hory se bojí spát v lese sami, jako, takže že už na to nejsme zvyklí a už to neumíme ani. Ale přitom to je nádhera, jako vyspat se v té přírodě. Thank you.
99. roce, vlastně zrovna v květnu 8.5.99, jsem se bohužel potkal s člověkem na silnici, který nerespektoval základní věci, které se respektovat mají, a došlo ke střetu, kdy vlastně opravdu bych řekl, že ten život mě zatáhl tu ruční brzdu v plné rychlosti a umožnil mě, ať to zní ironicky, si chvíli odpočnout a začít přemýšlet o tom životě jinak. Takže mě položil na to nemocniční lůžko a řekl, teď přemýšlej, k čemu ten život vlastně je a co s ním chceš udělat dál. Život je o mozku. A ten mozek, když víš, že tu ruku nemáš, tak ti nabídne x variant, jak to můžeš udělat, abys to prostě udělal. Díky tomu, že v podstatě jsem byl postavený před otázku, že pojedu na kole, že pojedu na koloběžce, tak zase ten mozek začal pracovat. Takže je to všechno jenom o zkušenostech a o tom, že člověk chce. Pokud nechce, může být 10 ruk a nic neudělá. Ale pokud chce, tak i s tou jednou rukou udělá víc, jak s těma dvěma. Do CP trojky, tak jsem přijel 4 minuty po půlnoci. Tam jsem se pořádně vyspal, jsem se najet. Jsem přijel vlastně Broumov, takže jsem měl necelých 170 kiláků a 4700 převýšení. To je dobrý. Jsem takový, jak to tělo si najednou zase na chvíli nevyklo nic nedělat. Tak teď oči přemlouvají i tu hlavu, aby musím jít zase dál, že ještě není konec. No. Včera to bylo ještě dobrý na checkpointu, ale večer zase krize a už nebude znělo. Dobral jsem se až na rozhledně na tanečnici. Tam to spravila kofola, malinovka, několik vlídných slov od osazenstva restaurace a pak to šlo. Pořád mám naději, že bych to mohl stihnout do 7 dnů, ale znamená to každopádně jet přes noc, anebo zrychlit a vyspat se. Zatím nevím, co z toho bude. Uvidíme. Uvidíme večer, jestli přijde krize, anebo velká krize. Do posledních kilometrů mě pozbuzují zprávy od známých, který mi píšou na Facebooku, posílají SMSky a pozbuzují. Dneska se mi začalo ozývat koleno, takže zlobí, ale jak to jde. Pomám, že těch 140 kiláků to ještě vydrží. Na cíl se těším, na Skalnou, kde prostě čeká pivko. Jsem šťastný, že jsem tak daleko. Už bych to nějak chtěl dotlačit, no. Majle si užívám úplně nejvíc, jak to jde. Je to krásný od začátku až do konce. Understand why it had happened, but then I looked at my bike, and I have a small waterproof about this big in a pouch, and it was hooked around my light by a cable, and the cable had broke and the waterproof had fell down and gone in the front wheel, locked the front wheel, and I had gone straight over the bars and hit the floor and not myself unconscious. So I woke up and kind of realized what had happened, and I managed to stand up and walk back up the trail about 100 meters to the girls. They saw me coming
and they were two Polish girls, and they called the emergency services, and they came in the Land Rover and put my bike on top, and they sort of strapped my arm up and brought me down, and there was an ambulance waiting at the bottom. Bye-bye. And they brought me here and did some x-rays, and then he said that I broke my scapula and my collarbone. I feel devastated that I'm not going to finish the race. That's what I feel. Good, you? Good, yeah, I'm good. Yeah, maybe I'll come back again if Jan lets me. Nic mě nebolí vůbec, je to fajn, jsem unavený jenom. Spíš mě tady jako víc překvapují chlapi, kteří jsou teď tady těsně za mnou, kteří mají 56 roku, v životě nic takového nejeli. Řeknou mi, že na kole vlastně ani moc nejezdí, nebo jezdí pro zabavu, ale tak se drží tady prostě kolem toho 35. místa, takže úplně super. Tyhle kluci prostě to je neskutečné a nevím, jestli dokážu potom za 20 let takhle ještě řádit. Já jdu v pohodě akorát kvůli kola, trošičku od začátku. První jsem strhnul sedlovku v Tatrách už, jak jsem s tím 150 km jel ze strhnutou, než jsem to vyměnil, no a s brzdami mám problémy od začátku. Docházejí destičky, kotouč, totálně sjety. Co tě nejvíce posiluje na cestě do cíle? Do cíle mě je tady Sandra. Když to dojedeš, věnuješ to jí? Všem. Manželce. Mně přijdou podstatně náročnější než loni. Nevím proč, jestli to tím, že jsem věděla, do čeho jdu. Nějak mi to nebere hlava. Přišly slzy, když jsem měla bolesti těch žeber, přišel nepříjemný terén. Jela jsem s Márou a nestíhala jsem ho a mě to úplně rozdeptalo. Protože jsem měla pocit, že ho strašně zdržuju a do toho ty bolesti. A tak jsem si tam sedla a vybrečela jsem se a pokračovala jsem dál. No. To jsem jela z kopce takového plného kořenu a byl tam takový výmol. No tak nějak už jsem dopředu tušila, že jsem špatně najela a tak nějak jsem se převrátila přes kolo, no. A zabrzdila to kolenem. Stane se. Ten návrat je vždycky takový pro mě těžký. Zase zpátky do toho hektického života. Do práce, telefony, maily, tady to prostě člověk neřeší. Tady řeší akorát jídlo, nocleh a vodu. Nic jiného tady neřeší. Já jsem na mílích od vlastně jejich zrození. Považuji to za svoji asi osudovou akci. Vlastně v prvním ročníku, kdy nikdo nevěděl, do čeho se jde, mě táta požádal, jestli bych nemohla jet v doprovodném vozidlu. A pořídil mi foťák a vlastně mi to přišlo jako super nápad a začala jsem se o to víc jako zajímat. Míle se fotí úplně skvěle, protože jde o dobrodružství v tomhle závodě a to dobrodružství je i u nás v doprovodných vozidlech. Prostě taky je to fyzicky náročný. Musí se i ty fotky samozřejmě upravovat a uploadovat, aby byly co nejaktuálnější, takže většinou, když nějaký přejezd, tak prostě už mám na klině počítač a vlastně jako už upravu a dva týdny se fakt nezastavíme, ale je to skvělý.
smutno bude, protože zase začne režim a nebude to o kole už, no. Kolo půjde na druhou kolej a přijdou jiný starosti krásný. Ubezpečil jsem se v tom, že spousta lidí po trati, co byli, tak oplývali strašnou laskavostí a srdečnost lidí, co byli za plotem, když mi jenom naplnili vodu nebo podali hadr na řetěz, tak si myslím, že tady to mě ubezpečilo v tom, že ta laskavost tady s náma furt je. Dám si odměnu, kterou si zasloužím, kterou jsem si naordinoval a mířím už bohužel do cíle a všechno končí. Je to drsný, no. Není to jako přímo projížďka na kole, ale spíš to dobrodružství, který to může mít. A věřím, že to těm lidem přinese to, co Honza chtěl, a to teda, že jako to sebe pozná. Ahoj. Jsem na něj určitě moc pyšná. Je to dobrý blázen, ale jsem na něj pyšná. Já jsem hrozně šťastný, že jsem si splnil ten sen a že vlastně to, co jsem si spočítal, že je možný, tak je možný, i když jsem to už včera v noci vzdal. Postupně jsem zrychloval a nakonec už jsem měl takový průměr, že bylo reálný se sem dostat na tu třetí hodinu, takže jsem se snažil to držet. A dojel jsem to. Milan Hanik převedl fantastický výkon, ačkoliv teda měl luxusní podmínky, takže mohl zariskovat jedna lehko a zajel prostě čas, který se bude hrozně těžko překonávat. Ačkoliv nás potěšilo, že sám říká, že je překonatelný, takže je to výzva do dalších let. Pokaždé je to jiný a bylo to krásně splnit to očekávání. To jsem nezažil nikdy, že když už vám, jako se vám zdá, že stromy na vás mávají a že máte prostě už opravdu člověk tu koncentraci nemá takovou a nemůžete udělat chybu, protože opravdu cíl byl dojet zdravý. Jsem usínal za jízdy a ještě dvě noci předtím jsem měl jenom takové zábavné halucinace, kdy jsme si jako říkali, co zrovna vidíme a to jsme si uměli užít, jako já nevím, že flek na asfaltu byl jezevec a větvička byla zelená srna a podobné věci. Proto jsem se hodně trápil a tak jsem se tak těšil, až byl v tom cíli a teď jsem tady a je mi to tak trošku líto, že vlastně to dobrodružová to a to soužití s tou přírodou a ty příhody, které tě tam potkávají, takže to je pryč. Na tátu jsem strašně pyšná. Vždycky se mě všichni ptají, jestli jsem o něj měla strach a já ve svým podstatě jsem o něj strach neměla nikdy, já jsem vždycky věděla, že to dám, protože to je tvrdý vlčák a to, že tady udělal ty míle, tak je vlastně skvělý, protože kdo nejel míle, to nepochopí.
Ta Honza Kopka je legenda tady v té disciplíně. Dokázal toho asi tady v té republice nejvíc. A když vidím tu komunitu, která kolem toho je, tak ti lidi jsou neuvěřitelní srdcaři. Takže myslím, že Honza tady vytvořil nějaký úžasný fenomén. Já doufám, že budoucnost Miley je velká. Uvidíme, příští rok nás čeká 10. ročník. Máme nějaké plány, uvidíme, co se podaří uskutečnit a chceme přijít s něčím novým. Pokud chceš závod v Honzově podání, stoupí si na start, jeď, nezajímej se o to, jaký bude počasí, nezháněj se o přeubytování, nejezdi po skupinkách, ale opravdu jeď sám za sebe, spávej venku a garantuju ti, že do smrti nezapomeneš na ty zážitky, které zažiješ. Já jsem nejradši, když mám ten spacák. Nevím, kde budu spát, mám karimatku a tady si lehnu a ráno vstanu a zase ta celá příroda, celá ta planeta je moje. Já ji nechci měnit, já chci jet a jenom ji vnímat a být její součástí. Chci být obyvatel planety.